Fuj, ty psisko hnusný, nenažraný. Fuj. Ježiši Kriste. To nebolo pre... Bože můj. No, teraz skapeš. Ty... Ale víš čo? Vlastně... Všetko zlé na něčo dobré. Pojď sem, pojď. Pojď, tu máš, nažer sa. Na, dobrú chuť ti prajem. Na. Haló? Radko? Volám správně? Tu je Lívia Branková mama. Celý pořad exkluzivně na Vojo.